Ahoj, moje jméno je Klevy, já jsem trenér školy hokejových talentů od Kauflandu. A dneska se podíváme na téma pozornost a koncentrace. Tak jdeme na to. Za prvé, pozornost a koncentrace jsou důležité. Taky se občas nedokážeš soustředit na hru? To může ovlivnit tvůj výkon i výkony celého týmu. A co se s tím dá dělat? Můžeš cvičit, na co a jak dlouho se dokážeš soustředit. Obojí se dá totiž trénovat. Za druhé, co je důležité vědět o pozornosti? Když se týmu daří, většinou to není problém. Když vám ale hra nejde, je to fuška. Co ti pomáhá se soustředit? Nejdřív si řekni, na co se chceš zaměřit. Musí to být věci, které můžeš ovlivnit, jako například tvoje hra. Ostatní nech být. Za třetí. Co se stalo, neřeš. Důležité je, co se děje teď a tady. Nemysli na skóre, ale na svoji hru. Nech být rozhodnutí rozhodčího, soustředit se na další buly. Nesoustředit se na počet střelených gólů, ale na příští přihrávku. Nejlepší je zaměřit se na své úsilí a na snahu co nejlepší hru. Nemusí se vždy dařit, ale tvoje snaha hrát co nejlíp se počítá. Na tréninku i v zápase. Je vždy na tobě, na co se budeš soustředit. Tady a teď. Další videa najdeš na www.školatalentu.cz. Tvůj Klevy. Ahoj!